Bookmedia pod značkou Audiotéka uvádí audioknihu Marka Mencna Důmyslné umění, jak mít všechno u prdele. Neintuitivní přístup k lepšímu životu. Přeložil Jan Kučera. Čte David Prachař. Kapitola první. Nesnažte se. Charles Bukovský byl alkoholik, proutník, chronický gambler, nevychovanec, držgreš, povaleč a ve svých nejhorších dnech i básník. Je pravděpodobně poslední osobou, ke které byste si někdy šli pro radu nebo od něj čekali jakoukoliv knihu o své pomocném sebezdokonalování. Právě proto je tím pravým, kde začít. Bukovský chtěl být spisovatelem, avšak po desetiletí byla jeho práce odmítána skoro každým magazínem, novinami, časopisem, agentem i vydavatelem, kterému ji poskytl. Ta práce je strašná, odpovídali. Surová, odporná, nemravná. Stohy odmítavých odpovědí se hromadily, Tíha jeho selhání se hnala hlouběji do alkoholem naplněné deprese, která ho provázela po celý zbytek života. Přes den pracoval jako pomocník na poště. Vydělával posraně málo a většinu toho utratil za chlast. Zbytek prosázel na závodišti. V noci pil sám a někdy vyťukával poezii na svém starém zničeném psacím stroji. Často se probouzel na zemi, kam předtím v noci upadl. Tak to šlo dál 30 let, z nichž většina byla bezvýznamným alkoholovým oparem plným drog, gamblerství a prostitutek. A poté, když bylo Bukovskému 50 let, po životě plném selhání a znechucení, se o něj začal se zvláštním zaujetím zajímat redaktor malého nezávislého vydavatelství. Redaktor nemohl Bukovskému nabídnout moc peněz nebo musí být vysoký prodej jeho děl, ale cítil k tomu zatracenému alkoholikovi zvláštní náklonost a tak se to s ním rozhodl zkusit. Byla to první opravdová šance, kterou kdy Bukovsky dostal a uvědomoval si, že je pravděpodobně i ta poslední. Bukovsky napsal redaktorovi: Mám na výběr ze dvou možností. Zůstat na poště a zbláznit se z toho, nebo to zkusit s vámi. Hrát si na spisovatele a hladovět. Vybral jsem si hladovění. Po podpisu smlouvy napsal Bukovský za tři týdny svůj první román. Jmenoval se prostě Pošta. Do věnování napsal: Věnováno nikomu. Bukovský se stal prozaikem a básníkem. Pokračoval a vydal dalších šest románů a stovky básní prodalo se přes 2 miliony výtisků jeho knih. Charlesova popularita předčila veškerá očekávání, zvláště jeho samotného. Povídky od Bukovského jsou stavebním kamenem naší kultury. Bukovského život zosobňuje americký sen. Muž bojuje za to, co chce, nikdy se nevzdává a nakonec dosáhne splnění těch nejdivočejších snů. Je to prakticky filmový scénář, který čeká na své natočení. Všichni se díváme na příběhy, jako je ten Bukovského, a říkáme: Vidíš, on to nikdy nevzdal, nikdy se nepřestal snažit. Vždy si věřil, vytrval navzdory všem překážkám a něco dokázal. Je proto zvláštní, že na náhrobním kameni Bukovského stojí: Nesnažte se. Vidíte? I přes prodej knih a slávu byl Bukovský zkrachovalec. Věděl to. Jeho úspěch nepramenil z nějakého odhodlání stát se vítězem, ale z prostého faktu, že věděl, že je zkrachovalec. Přijal to a poté o tom upřímně psal. Nikdy se nesnažil být někým jiným, než ve skutečnosti byl. Genialita v díle Bukovského netkvila v překonání neuvěřitelných překážek nebo ve vývoji sebe sama v záři literárního světa. Bylo to naopak. Byla to jeho prostá schopnost být zcela neohroženě upřímný sám k sobě. Zvláště pak s nejhoršími částmi sebe sama a schopnost sdílet své selhání bez váhání a pochybností. Toto je pravý příběh úspěchu Charlesa Bukovského. Jeho přijetí sebe sama jako selhání. Bukovskému byl úspěch uprdele. I poté, co se proslavil, se objevoval na čtení poezie ožralý a verbálně napadal lidi v obecenstvu. Stále se na veřejnosti obnažoval a snažil se vyspat s každou ženou, kterou potkal. Sláva a úspěch z něj neudělali lepšího člověka, ani se neproslavil a nestal se úspěšným proto, že by se stal lepším člověkem. Sebezlepšení a úspěch se často objevují společně. Nutně to však neznamená, že se jedná o stejné věci. Dnešní společnost je přehnaně zaměřená na nerealisticky pozitivní očekávání. Buď šťastnější, buď zdravější, buď nejlepší, lepší než ostatní. Buď chytřejší, rychlejší, bohatší, svůdnější, populárnější, produktivnější, víc záviděníhodný, víc obdivovaný, buď perfektní a úžasný a každé ráno před snídaní ser 12 karátové zlaté cihly, zatímco dáš své fotogenické ženušce a dvěma a půl dětem polibek na rozloučenou. Poté léť helikoptérou do svého nádherně naplňujícího zaměstnání, kde strávíš dny neuvěřitelně smysluplnou prací, která jednou pravděpodobně zachrání svět. Když se však zastavíš a Opravdu o tom popřemýšlíš? Konvenční životní rada? Všechny ty pozitivní, nápomocné věci, které pořád slýcháme, se ve skutečnosti fixují na to, čeho se ti nedostává. Ukazuje to na to, co již vnímáš jako své osobní nedostatky a selhání a poté ti je jen zdůrazňují. Učíš se o nejlepších způsobech, jak vydělat peníze, protože ti připadá, že jich právě teď nemáš dostatek. Stojíš před zrcadlem a opakuješ si věty říkající, že jsi krásný, protože se cítíš, jako bys krásný nebyl. Sleduješ rady ohledně vztahů a randění, protože si přijdeš nesympatický. Zkoušíš šílený vizualizační cvičení o tom, jak být úspěšnější protože ti přijde, že ještě nejsi dostatečně úspěšný. Ironicky vzato tato utkvělá pozitivní představa o tom, co je lepší, co je úžasný, jen slouží k tomu, aby nám znovu a znovu připomínala, čím nejsme, co nám chybí, čím bychom měli být, ale nezvládli jsme tím být. Nakonec nešťastný člověk cítí potřebu stát před zrcadlem a recitovat si, že je šťastný, že prostě je. V Texasu mají jedno řečení. Čím menší pes, tím hlasitěji štěká. Sebejistý muž si nepotřebuje dokazovat, že je sebejistý. Bohatá žena necítí potřebu někoho přesvědčovat o tom, že je bohatá. Buď jste, nebo nejste. Pokud celou dobu o něčem sníte, potom jen upevňujete tu samou podvědomou realitu, že tím nejste. Nebo to nemáte. Všichni kolem vás a stejně tak televizní reklamy chtějí, abyste uvěřili, že klíč ke spokojenému životu je lepší práce, rychlejší auto nebo krásnější přítelkyně či výřivka s nafukovacím bazénem pro dětičky. Svět vám neustále ukazuje, že cesta k lepšímu životu je víc, víc, víc. Kup víc. Vlastně víc, vydělávej víc, šukej víc, buď víc. Jste pořád bombardováni zprávami, které vás nutí zajímat se naprosto o vše. Řešit novou televizi, řešit lepší dovolenou, než měli vaši spolupracovníci, řešit koupy nového trávníku, řešit, zda máte správný druh selfie tyče. Proč? Můj odhad je takový, protože starat se o co nejvíce věcí je dobré pro biznis. Na dobrém biznisu není nic špatného, ale problém je, že řešení tolika zbytečností je špatné pro vaše mentální zdraví. To má za následek, že se stáváte přehnaně závislí na povrchnostech a nezbytnostech a věnujete svůj život honbě za přeludem štěstí a uspokojení. Klíčem k dobrému životu není zajímat se o víc, ale mít více u prdele. Zajímat se pouze o to, co je pravdivé, okamžité a důležité. Pekelná smyčka zpětné vazby Ta zákeřná maníra vašeho mozku, která, když to dopustíte, vás může dohnat k naprostému šílenství. Schválně, jestli vám to zní povědomně. Jste úzkostliví z konfrontace s někým ve vašem životě. Ta úzkost vás ochromí a vy se začnete divit, proč jste tak moc úzkostliví. I tím se stáváte ještě úzkostlivějšími. Ne, ne, to je dvojitá dávka úzkosti. Teď jste úzkostliví kvůli vaší úzkosti a to vám způsobuje ještě víc úzkosti. Rychle, kde je ta visky? Nebo řekněme, že máte problém se vstekem. Naštvete se kvůli těm nejpitomnějším a nejpošetilejším věcem a nemáte ponětí proč fakt, že se tak snadno naštvete, vás dokáže rozšílit ještě víc. Potom si v malicherné zuřivosti uvědomíte, že tohle časté a jednoduché naštvání z vás dělá povrchního a zlého člověka a vy to nenávidíte. Nenávidíte to tak moc, že jste naštvaní sami na sebe. Teď se na sebe podívejte. Jste na sebe naštvaní, protože jste naštvaní kvůli tomu, že jste naštvaní na srsi. Zdi, tady máš mou pěst. Nebo se tak obáváte toho, abyste udělali správnou věc, že se začnete obávat toho, jak moc se obáváte? Nebo se cítíte tak provinile kvůli každé chybě, kterou uděláte, že se začnete cítit provinile kvůli tomu, že se cítíte provinile? Nebo jste smutní a často osamělí, že vás to nutí cítit se ještě smutnější a osamělejší jen tím, jak na to myslíte? Vítejte v pekelné smyčce zpětné vazby. Je pravděpodobné, že jste se do ní dostali více než párkrát. Možná jste v ní právě teď. Bože, jsem v pekelné smyčce pořád. Jsem takovej sráč, že to dovolím. Měl bych přestat. Můj bože, cítím se jako sráč. Protože se nazývám sráčem. Kurva, už to zase dělám, vidíš? Jsem sráč. Uklidni se, amigo. Věř tomu nebo ne, ale tohle je krása toho být člověkem. Velmi málo tvorů na zemi má schopnost vůbec přemýšlet, ale my, lidé, máme luxus, díky kterému jsme schopni přemýšlet o našich myšlenkách. Takže můžu přemýšlet o sledování videí Miley Cyrus na YouTube a v zábětí o tom, jaký magor jsem, když chci sledovat videa Miley Cyrus na YouTube. Ach, ten zázrak vědomí. Teď ale máme problém. Dnešní společnost i přes zázraky konzumní kultury a hej, koukej, můj život je lepší než ten tvůj sociálních médií, odchovala naprosto novou generaci lidí, kteří si myslí, že mít tyto negativní pocity úzkosti, strachu, viny a tak dále je naprosto v nepořádku. Například, když se podíváš na svůj Facebook, Všichni zažívají naprosto úžasnou životní jízdu. Koukej, osm lidí mělo tento týden svatbu. Nějaká šestnáctka v televizi dostala ke svým narozeninám Ferrari. A další děcko zas vydělalo miliardu dolarů, protože vyvinulo aplikaci, co ti doručí toaletní papír, když ti dojde. Ty mezi tím tvrdneš doma, hladíš kočku a nemůžeš si pomoct, ale myslíš si, že tvůj život stojí stejně víc za nic, než ti přišlo dřív. Pekelná smyčka zpětné vazby se stala hranicí epidemie, dělající mnohé z nás přehnaně vystresovanými, neurotickými a sebelitostivými. Za dědových dob, když ten se cítil na tak si jen pomyslel, sakra, dneska se opravdu cítím na prd. Ale co, takový je zkrátka život. Zpět k otáčení sena. Ale dnes? Dnes, pokud se cítíte nahovno jen na pět minut, jste bombardováni 350 obrázky totálně šťastných lidí, kteří mají kurevsky úžasný životy a není možné se cítit, jako by s vámi nebylo nic v nepořádku. A přesně tohle nás dostává do problémů. Je nám špatně, protože se špatně cítíme jsme provinilí jelikož se cítíme provinile naštveme se kvůli tomu že jsme naštvaní jsme v úzkých protože jsme úzkostliví co to se mnou je proto je klíčové mít všechno u prdele tenhle přístup jednou zachrání svět Zachrání ho přijetím faktu, že svět je totálně v prdeli a to je v pořádku. Protože to tak vždycky bylo a vždy tomu tak bude. Když je vám jedno, jak špatně se cítíte, přemostíte pekelnou smyčku zpětné vazby. Říkejte si, cítím se úplně na hovno, ale koho to sere? Pak, jako kdyby na vás padl magický prach řešení, se přestanete nenávidět za to, že se cítíte tak špatně. George Orwell řekl, že co je před naším nosem, vyžaduje neustálé úsilí. Řešení našeho stresu a naší úzkosti máme přímo před nosy ale jsme moc zaneprázdněni koukáním na porno a reklamy, na stroje, na cvičení, co nefungují a přemýšlíme, proč neklátíme tu blondýnu s nabušeným břichem. Vtipkujeme online o nejvážnějších problémech, ale sami jsme se stali oběťmi vlastního úspěchu. Za posledních 30 let vystřelili se stresem spojené zdravotní problémy, návaly úzkosti a případy deprese obrovskou rychlostí směrem nahoru, i přesto, že má každý plochou televizi a může si nechat doručit nákupaž domů. Naše krize už dávno není materiální, je existenční, spirituální. Máme tak skurveně moc věcí a možností, že už ani nevíme, co mít a co nemít u prdele. Právě proto, že existuje nekonečně mnoho věcí k vidění nebo vědění, existuje také nekonečně mnoho cest, jak objevit to, že nestačíme, že nejsme dostatečně dobří, že věci nejsou tak skvělé, jak by měly a mohly být. Přesně to nás vnitřně trhá na kusy. Přesně toto je špatně na všech sračkách typu jak být šťastný za posledních pár let na Facebooku sdílených 8 milionkrát. Nikdo si neuvědomuje, že jsou to kraviny. Touha po pozitivnějším zážitku je sama o sobě negativním zážitkem. Paradoxně přijetí negativního zážitku a zkušenosti je vlastně pozitivním zážitkem a zkušeností. Tohle je totálně na palici, takže vám dám minutku na rozmotání vašeho mozku a možná na znovu přečtení. Chtít pozitivní zážitek je zážitkem negativním. Přijetí negativní zkušenosti je zkušeností pozitivní. Filozof Ellen Watts to nazývá obrácené pravidlo. Představa, že čím více se snažíte cítit lépe, tím méně spokojení budete, jelikož usilování o něco pouze posiluje fakt, že vám daná věc jednoznačně chybí. Čím více budete beznadějně chtít být bohatý, tím víc chudý a nehodný bohatství se budete cítit, bez ohledu na to, kolik peněz vlastně vyděláváte. Čím více se budete beznadějně chtít cítit sexy a žádaní, tím ošklivější si budete připadat bez ohledu na vaši skutečnou fyzickou vizáž. Čím více budete chtít být šťastní a milovaní, tím opuštěnější a smutnější budete, nezávisle na těch, kteří vás obklopují. Čím více chcete být spirituálně povznesení, tím více sebestřednými a povrchními se stanete při usilování zrovna o tohle. Jako když jsem byl jednou na tripu a přišlo mi, že čím víc se přibližuju k domu, tím jsem od něj dál. Ano, zrovna jsem použil své LSD halucinace k tomu, abych vytvořil filozofickou pointu o štěstí. Je mi to jedno. Existenční filozof Albert Camus řekl, a jsem si celkem jistý, že v ten moment na LSD nebyl. Nikdy nebudete šťastní, Dokud budete hledat to, z čeho se právě štěstí skládá. Nikdy nebudete žít, dokud budete hledat smysl života. Nebo řečeno jednoduše. Nesnažte se. Je mi jasné, co si teď všichni říkáte. Marku z toho všeho mi tvrdnou bradavky, ale co moje kamáro, na který jsem našetřil, co moje tělo na léto kvůli kterému jsem hladověl? Konec konců jsem za ten posilovací stroj zaplatil celkem dost peněz. Co ten dům u jezera, o kterém jsem snil? Pokud začnu mít všechny tyhle věci u prdele, tak v nic nedokážu a nezískám. A to přece nechci. Nebo ano? Jsem rád, že se zeptal. Všiml jsi někdy, že když řešíš věci méně, tak se ti v nich daří lépe. Všiml jsi, jak často osoba, která nejméně investovala do svého úspěchu, ho nakonec dosáhne? Všiml jsi, jak někdy, když přestaneš věci řešit, vše do sebe najednou zapadne? Co to? Na obráceném pravidle je zajímavé, že se nazývá obrácené z určitého důvodu. Mít uprdele funguje opačně. Pokud se honíš za pozitivním a je to negativní, tak honit se za negativním generuje pozitivní. Bolest, o kterou usiluješ v posilovně, vytváří celkově lepší zdraví a energii. Selhání v biznisu je to, co poté vede k uvědomění si, co je důležité k tomu být úspěšný. Být otevřený k tvým nejistotám tě paradoxně poté činí více sebevědomým a charizmatickým v blízkosti ostatních. Bolest upřímné konfrontace je tím, co vytváří tu nejlepší důvěru a respekt v tvých vztazích. Utrpení z tvého strachu a úzkosti je to, co ti poté dovoluje vytvořit kuráž a odolnost. Vážně, mohl bych pokračovat dál, ale myslím, že jsi pochopil smysl. Všechno to, co za něco stojí, je získáno skrze zdolání spojené s negativními zkušenostmi. Jakýkoliv pokus utéct negativnímu, Vyhnout se mu nebo to přejít mlčením se jen odrazí zpátky proti tobě. Vyhýbání se utrpení je určitý způsob utrpení sám o sobě. Vyhýbání se nepříjemnostem je nepříjemnost. Popírání selhání je selháním. Skrýváním toho, co je ostudné, je jistá forma ostudy. Bolest je neoddělitelnou součástí struktury života a pokus o vytržení je nejen nemožné, ale také destruktivní. Pokus o vytržení rozpárá i vše, co je s ní spojené. K vyhnutí se bolesti je třeba spousty přemýšlení a bolesti. Na druhou stranu, pokud jste schopni mít bolest u prdele, Stanete se nezastavitelnými. Za svůj život jsem měl hlavu plnou mnoha věcí, o kterých jsem moc přemýšlel. Také jsem měl spoustu věcí uprdele. Stejně tak jako cesta, kterou se nevydáte v básni od Roberta Frosta, i věci, které budete mít uprdele, mnoho změní. Šance jsou. Že ve svém životě znáte někoho, kdo ať už tak či jinak to měl uprdele a dokázal úžasné věci. Možná byla ve vašem životě chvíle, kdy jste nic neřešili a zvládli jste neskutečně excelovat v tom, co jste dělali. Pro mě osobně je výpověď z mé práce ve finanční sféře po pouhých šesti týdnech a začátek internetového biznisu něco, co řadím poměrně vysoko v osobní síni slávy s názvem Mám uprdele. To samé, když jsem se rozhodl prodat většinu toho, co jsem vlastnil, a odstěhoval se do Jižní Ameriky. Měl jsem to uprdele? Absolutně. Prostě jsem do toho šel a udělal to. Tyhle okamžiky neřešení přesně definují naše životy. Velká změna kariéry, spontánní rozhodnutí vykašlat se na univerzitu a připojit se k krokové kapele, rozhodnutí konečně odkopnout toho nudného přítele, kterého si až příliš často načapala nosit tvoje kalhotky. Mít uprdele znamená hledět přímo z očí do očí těm nejděsivějším a nejtěžším životním zkouškám a přesto do toho jít. I když se zprvu zdá, že mít uprdele je jednoduché, je to jen špička ledovce. Ani nevím, co ta věta v podstatě znamená. A je mi to jedno. Zní dobře, takže to beru. Většina z nás má problém, že moc přemýšlí o věcech, které si to ani nezaslouží. Řešíme spoustu věcí, jako je nepříjemná pokladní na benzínce, která nám vrátila v drobných. Řešíme zbytečně, když zruší náš oblíbený program v televizi. Moc řešíme i to, že se nás kolega v práci neobtěžoval zeptat, jaký jsme měli víkend. Mezitím jsou naše účty v mínusech, vlastní pes nás nesnáší, a děcka šňupou pervitin v koupelně. A i přesto se dokážeme naštvat kvůli drobným a zrušení pořadu prostřeno. Hele, Takhle to prostě funguje. Jednou, ať chceš nebo nechceš, umřeš. Vím, že je to celkem jasné, ale rád bych ti to jen připomenul v případě, že jsi zapomněl. Ty i všichni ostatní víte, že budete brzy mrtví. V krátkém čase mezi tím, co je teď a tím, co bude, máte jen omezený počet možností, kdy můžete mít něco uprdele. Velmi omezený, abych byl upřímný. Pokud hodláte řešit naprosto všechno a všechny, aniž by to mělo smysl, tak budete v prdeli. Existuje důmyslné umění, jak mít všechno u prdele. I když ten koncept může znít šíleně, a já vám můžu připadat jako kreten, to, o čem tu mluvím, je vlastně učení jak co nejefektivněji soustředit myšlenky a seřadit priority. Jak si vybírat, co je důležité a co důležité není v závislosti na osobních hodnotách. Je to neskutečně složité. Chce to celoživotní trénink a disciplínu a navíc často a pravidelně neuspějete. Ale je to asi nejcennější boj, který může člověk za svůj život podstoupit jde vlastně o jediný boj v našem životě. Když totiž řešíte moc věcí, naprosto všechno a všechny, cítíte, že byste měli být permanentně spokojeni a šťastní, že je vše tak, jak má být a přesně tak, jak chcete. To je nemoc a sežere vás a zaživa. Každou nepřízeň osudu uvidíte jako nespravedlnost, každou výzvu jako zklamání, každou nepříjemnost, jako osobní uklouznutí, každý nesouhlas jako zradu. Budete odsouzeni k malému peklu o rozměrech vlastní lepky, které hoří a burácí a točí se okolo vaší osobní pekelné smyčky zpětné vazby v neustálém pohybu a zároveň zaseknutí. Důmyslné umění, jak mít všechno u prdele. Když si většina lidí představí mít život úplně u prdele, vidí klidnou lhostejnost ke všem věcem. Klid, který předchází bouřím. Představují si, že se snaží být osobou, kterou nic nerozhází a stává se z ní Nikdo. Pro člověka, který nenachází emoce nebo význam v ničem, máme jméno Psychopat. Proč bychom chtěli být jako Psychopat, nemám ponětí. Takže, co mít uprdele znamená? Podívejme se na tři niance, které by nám měly pomoci vyjasnit tento pojem. Niance první. Mít uprdele neznamená být lhostejný. Znamená to být spokojený s tím, že jste jiný. Buďme upřímní, na tom být lhostejný není absolutně nic obdivuhodného nebo v sebejistého. Lidé, kteří jsou lhostejní, jsou ubozí a vystrašení. Jsou to povaleči a internetoví trolové. V podstatě se lhostejní lidé často snaží být lhostejní jen proto, že se ve skutečnosti snaží řešit až moc věcí. Zajímá je například, co si všichni myslí o jejich účesu, takže se nikdy neobtěžují s tím, aby si vlasy učesali nebo umyli. Řeší, co si všichni myslí o jejich nápadech a schovávají se za sarkazmem a pokrytectvím. Bojí se pustit si kohokoliv příliš blízko k tělu, takže si sami sebe představují jako výjimečné, unikátní sněhové vločky, které mají problém s tím, že jim nikdo nerozumí. Lhostejní lidé jsou vystrašení ze světa kolem sebe a z následků vlastních činů. Proto ve svém životě nedělají žádná významná rozhodnutí. Schovávají se všedé, sebeabsorbující a sebelitující emočně prázdné díře, kterou si sami vytvořili, kde se permanentně snaží oprostit o té nešťastné věci, požírající jejich čas a energii, nazývající se život. Záludná pravda o životě je, že neexistuje nic takového jako mít uprdele. Musíte mít uprdele něco. Jsme biologicky naprogramováni pořád se o něco starat a zajímat, a tak vždycky aspoň něco řešit. Otázka zní: O co se kurva pořád tak zajímáme? Co si vybíráme k řešení? Jak můžeme mít uprdele to, na čem v podstatě nezáleží? Moje matka byla nedávno obrána o celkem velký obnos peněz jejím blízkým přítelem. Pokud bych byl lhostejný, pokrčil bych rameny, usrkával kávu a stáhnul si další sérii Big Bang Theory. Sorry, mami. Místo toho jsem byl pobouřený, byl jsem nasraný, řekl jsem, kašlem na to, mami, budeme toho hajzla žalovat, až se z něj bude kouřit. Proč? Protože je mi to uprdele. Zničím tomu hajzlovi život, pokud budu muset. Tohle ilustruje první nianci toho, jak mít všechno uprdele. Pokud řekneme, sakra Bacha, Mark Manson to má prostě uprdele, nemyslíme tím, že Mark Manson se zajímá o nic. Naopak tím myslíme, že Mark Manson má uprdele nepřízeň v cestě za svými cíly je mu ukradený, jestli naštve některé lidi pro to, co si myslí, že je správné nebo důležité či vznešené. Myslíme tím, že Mark Benson je typ chlapa, který by o sobě psal ve třetí osobě jen proto, že si myslí, že je to správná věc. On to má u prdele. Tohle je obdivuhodné. Ne, nemyslím sebe, ty pitomče, ale přemožení nepřízně. Ochota být jiný. Vyvrhel štvanec. Vše pro zachování vlastních hodnot. Ochota zírat selhání tváří v tvář a ukázat jí prostředníček. Lidi, co mají uprdele nepřízeň nebo selhání či strapnění se nebo posrání pár situací v životě. Lidi, co se jen smějí a potom stejně udělají, v co věří. Protože vědí, že je to správné. Vědí, že jsou důležitější věci, než jsou oni sami jejich pocity a vlastní hrdost a ego. Říkají srát na to. Ne na všechno v životě, ale na všechno nedůležité v životě. Schovávají si, o co se budou zajímat a řešit proto, co je opravdu důležité. Přátelé, rodina, účel, pizza a občasná žaloba u